Hokejisté Mladé Boleslavy porazili v pátém kole baráže o extraligu Olomouc 4-2. První gól zařídil trošku šťastně kolenem Lukáš Babiška. Já si myslím, že takovýhle góly prostě padají, jako když se pojádám na extraligu a všude, tak prostě dneska padají góly na hození z dálky a někdo to prostě tečuje, nebo ho to trefí do kalhot, nebo něco, co nikdo nečeká, a jsou to prostě z toho góly, no, tak já se snažím tam chodit a dneska to tam padlo, no. Také druhý gól domácích zařídil Lukáš Babiška, opět po asistenci Davida Výborného. Nějaký signál samozřejmě máme a prostě, že to takhle vyjde, no tak Vejba prostě má tu hlavu a nikdy nevíte, kdy ti to dá, že jo, jako prostě kouká na beka a dá to po brankovišti do prázdné brány, no tak to je prostě Vejba a pan hráč, no. Na 3-0 zvýšil v 21. minutě Tomáš Demel a olomoucký gólman Libor Kašík střídal. Soupeř ale dvěma góly ještě ve druhé třetině zadělal na drama. Super začátek, jsme si řekli, že na ně vletíme, že jedou 3 hodiny v autobuse. To se nám povedlo, bohužel druhou třetinu jsme dostali 2 góly a dostali jsme zpátky do hry. Právě Tomáš Nouza ve třetí třetině vrátil Mladé Boleslavi dvoubrankový náskok. To byl zřejmě klíčový moment. Tak já bych neřekl klíčový moment. Pábin dal dneska 2 góly, což bylo hrozně důležitý a každý gól je důležitý. Středočeši tak vyhráli i třetí zápas doma za sebou a připsali si během této série 8 bodů a posunuli se na druhou postupovou příčku průběžné tabulky.